zdravím všechny, já jsem Čeky 7. A ten začátek možná bude trochu divný, protože se nevím, jak to nazvalo. Vítejte u nové série Call of Duty Black Ops 2 Zombies. Samozřejmě s kdesi. Adamo jsem, čau Adamo svi. Čau. Já se to jenom zlumím. No, you ain't touching me. Master Bomb. A jde taky něco slyšet. To by šlo. Takže. Tahle série se bude jmenovat, jak už z nás můžete vidět, Cesta za Fingerpunchem. A co to vlastně je Cesta za Fingerpunchem? Pokud jste někdy hráli Zombies, tak víte, co to je Fingerpunch. A pokud nevíte, co je Fingerpunch, tak vám to teď vysvětlíme. A Adamo vám to vysvětlí, aby jsem nemluvil pod já. Je to taková věc, která vám za 5000 vylepší zbraň, že je lepší a většinou střílí růžově. Jo, přesně tak. Takže, máme turbínu? Jak to, že nemáme turbínu? A Cesta za Fingerpunchem se to bude jmenovat, protože tady... Tohle je tranzit. A měl by tady někde být schovaný Fingerpunch. A my nevíme kde. A my jsme tady strašně lamet. Nechceme se hlavně dívat na internet. Protože je to strašně amerské dívat se na YouTube takhle. Au. Normálně zdechný. Jsem trošku přehnal. Prnělo, ty mě tady zabil. To by byl dost krátký díl. A jo. Každý díl téhle série bude vlastně jeden z mnoha pokusů, jak se budeme dostávat k Fingerpunchi. Takže to dám to... Tady. Ale máš 2000, si koupíš bednu potom. Nějaký otevřu bednu. Tak. Aha, on už tam je. Já nečekaj, to bych spadl. Co tam, jak se daří? Tak jde. Asi jsme všechno vysvětlili. A co ten autobus? A kdo ho řídí, se nevysvětlí. Autobus, tohle je vlastně takový jeden z nejlepších a největších modů, protože to je Zombies. Kdy jezdíte autobusem po všech mapách a pár bonusových mapách. Je tady strašně hodně secretů, nějaký divný chlap, to uvidíte sami. Určitě ho hodně krát potkáme, jestli tomu Fingerpunchi dostane, protože ani nevíme, jak se tomu Fingerpunchi vlastně dostat. A ani se nejsme jistí, kde ten Fingerpunch je. Pokud to víte, nepište to do komentářů. Nemusíte to psát do komentářů, my to zjistíme sami. A pokud by, se to, pokud by byl 20. díl a my to nezjistili, tak to napsat můžete. Ale to... Můžu myslel, že jako úplně 150 díl. Konečně jsme zjistili, kde je tady. Počkej, já tu vystoupím, já vystoupím. Nemá být taková věcička. Tady by měla být část Antagon. A já ty si říkal, že otevřeš bednu, takže utíkej hezky za mnou. Počkej, jenom... Syna... Jo, mám to. Máš to? Jo. Mluvíš tak tady. No, všetky je nemocný. Ano, trochu jo. Ale i tak to je to dále. I tak, no, takže se ještě dá. Už mi není zase tady. Jen spíš jenom říkáme jako... Opičky, také šerky malé, že mi trhají hlavu. No on tam, Štěvání, když jste vlastně mimo autobus na cestě, tak tam skáču na vás takové opice, nebo co to je. Nic to není. Oh my, Ježíši, pomož! Ano, tisíc opic na mě skočí. Počkej, já jsem bezdomovec? Asi. Nejsem si jistý. Ty jsi ten... bezděl. Bezdomovec. A ty jsi ten starý lidé. Ale bez má... ten socká. No, opička. No, skvělý opička. Teď kupuju já. No, sniperka, skvělá. Kdyby mě to někdo zabilo, hej. I'm back! Čekaj, já se musím být. Tady ten dostal to skill.
To... Zabije, jak jsou ten nízký. Mhm. Aha, oni jsou tam, tak to hodím tam. Dík tomu, to je nízký. Bože, to jsem dělal slamy, čeho víš? Tak samo. Oh, mercy, mercy, Mr. Max Ammo! No, ty se fresh out of kill. Kde je ten úfil neodjížděl? Kdyby ne... EMP granát na tebe. Kdyby ten úchyl neodjížděl, no teď se ten EMP granát hodí. Takže já mám sniper. A já mám kout. Musíte tady tu kout, nebo miniákačku. Já si kout miniákačku. Počkat, já jsem ztratil ten Thunder Bang. Sakra. Nevadí. Ještě na toho tu dočku. Skápal do něho. Kdyby si neujel, ještě chvíli počkal, tak máme zbraně. Jdeme na farmu? Jo, můžeš, abych... Když si rád koupil, počkat. Lednička. Máš něco v ledničce, ano? Já myslím, že ne. To nic nemám, mám radlici tady. Tak já bych dělal na lednici. Oh, na ten domek. Cože? Tak bych dělal na ten domek. Takže já tě budu krýt tady ze zadu. Co to bylo? No to si děláš. Dej, co to je za chyba. Tak jo, ne. Tak jo, ne. Tak rychle. Všechny povražím sniperku, protože já jsem sniperský. Okay. Na úzku, pijáč. To se mi líbí. Oh my god, záda! To by dělala vždycky dál. Já jdu připevnit radlici, ať nám neodjede. Dobře. Oh, this ain't right! Just hide it! No one knows I messed up! Aha, je, já myslím, že ne. Já jsem si říkal, proč? Co tam? Já mám tam event hall. Já nevím, co to mám, já tam myslím nic nemám. Já tam nic nemám. A no, já spíš tady tu pistolku nemůžu dát do toho. No, tak jeden. Už co, já jdu na střechu. No, dobře. Taky jsem zjistil, že je tu mapa, no. A spíš Chucky zjistil z kalovité pětky. Ano. Že je tu na pětom to ten. Dovedu na hru, to ten nebude. Jsme ztratili jednu část, tam tak ano, tak budeme. Jo, to je to, no, super, jak se tam dostaneš. Nedostaneš. Třeba to vydržím jak minule, víš jak? No. Můžeš otevřít dveře? Ne. To je špatný. Teď jsme uradili, že ten probohá chlape, přežij to. Jsi tmavý oranžový, světle červený. Jsem tak světle červený. No, asi umřeš. Já střelím úplně nějak divně. To nestihne. No tak víš, že minule on to přežíval úplně dlouho, když jsem byl úplně hnusně červený. Už troubí, no. Ježišimare, to stihneš chlape, ještě neumírej, ještě nepřišel tvůj čas, sakra. Jsi mrtvý. To dáš. No super, medika se nebude. Díky, já si koupím na pečku. Že se díváme na sociální se, na se 3D, to hnusný bezdomovec. Tak jste na ten pál, na rozdíl. A toto nám už nebude. Máš instant kill, zabije, postřílej je. Scott!
Já tu postavím pačku na elektřinu. Dobře, ne, počkej, vyvraždí všechny. A tam jsem já. Nebo ne, můžeš to zapnout. Tak já to jenom se stavím a zapnu to společně. Great day in the morning. This shit fits together. Boy, oh boy, that sure was fun, huh? Okay. Tak, a teď jdeme hledat části. Mám ruku. Najdi paku. Ta paka je hned tady. Epický zvuk. Zapni to, ty natáčíš. Wow. Tak, zapneme. Yeah. Teď se jdeme užívat elektrický šíl. A tady vyjede pomalu, taky tam už nechal. Takový škaredý chlap tam vyjede. Vidíte ho tam, už jede. Tam je, počkej, teď ho můžete vidět dobře. Jdeme ho střílit. Takže jako minule tu nebude poslední zvuk. Jo, doufám, že ne. Dobrý. Já si říkal pro zbraň, jo. Tady je ta dobrá kola, že? Taková tam ta. Aha, já se pro zbraň nedostanu. Ale dostanu. Nedostanu. No, protože tam stojí autobus. Ale však si za doma žebřík. Je tam žebřík, jejda. No, super. Si děláš srandu. Já tu jsem obležený. Kabum! Super, já to nestihnu. On už jede. Já ti tady nenechám. Petra, on už jede. Já tě v tom nenechám. Neříkej mi, že se na něm zkutí ho skočit, já nestihl. Kluček já vzal autobusem, tak to už nestihl. Já si kopem tu kou. Kolik stojí? 2000. To nemá. To je tak, když umřeš, že ti to potom dá. Tak jdeme asi dolů, ne? Nebo jdeme za autobusem? Já dolů chvíli. Že? Takže tady když skočíte kou, my si myslíme, že pek pan, že se těma dveřma. Ale nevíme, jak to opravit. A nejsme si jistí, jestli je opravdu za těma dveřma. Zavíráme elektřiny. To je úplně věc, věc. Je to úplně nejlepší. Přijdeš za takovou střílitost, to zabíjí. Elektřina je vypadl, z toho teče za chvíli. Je tam zombíček. Čiky, já zavírám, jo? Dobře. Mě to baví za chvíli. Je bude se mnou. Kam? Nech se obrně zabrně. Myslíš, že neběháš? Kabu! Instant kill. Instant kill! Come and get some, filth! No, teď jdeme za tím autobusem. To už nestihneme asi, ne? Tam není lama. Oh my god, tady je Max Ammo. Kde je Max Ammo? Max Ammo! Tu kolu si koupíme. Já už jdu, jo. Když ne, já si vezmu tu kolu s rychlejším sprintem. Oh my god! Jak si máš? Takže mám. Opičky, mám to. Ježiši, hodně zombíků, hodně zombíků, já nevím vůbec, kud mám mít.
pěkné opičky. Já vidím zelenou. To nesnáším tady. Tak jak... To nedám, to nedám. Tak si zabiju. Tak si zabiješ nebo? Ne. Já chci podle mě zbyt ten sám. Já ti ho dokryt zadá. Tady pokud mě lampo. Now what do you call it when the air is all full of water like that? Okay, come this counter now. Počkej, nemělo by tady být. Tady bouda, a je to. Ne, to není tady bouda. Já bych si nejčí vzal tu sekeru a pochodila. Oni za záda mám až jednou zombika. Jedno, na konci. Mama, tady se chodí. No takže... Adamosovi právě přišla vám tady, že tam něco pěta. Že si až pomoknu mikra. Takže já vtíkám do města. Už jsem tady. Fajn. A teď bych... chtěl sem a koupit si tohle. Sakra, zombíci. A teď uslyšíte ozvěnu od Adama, protože jsem půl mítra. Aha. Dalším dílu této série nebo jiného videa. Nezapomeňte se přihlásit odběru, dát like nebo něco napsat do komentářů, ať si můžeme něco přečíst před spaním. My se s váma loučíme, že jo? Tak se asi loučím jenom já. Tak se mějte fajn a čus!